Science. Dalším naším hostem, potažmo laureátem ceny Neuron, tentokrát pro mladé vědce, magistr Jan Kinčl, jehož oborem je diskrétní geometrie, kombinatorika. Vítejte. Děkuju. Na začátek by mě zajímalo, v kolika letech jste si uvědomil, že matematika je váš obor? To už bylo někdy možná na základní škole, protože matematika mě šla ze všech předmětů ve škole nejlíp. Nemusel jsem se v podstatě učit na písemky a podobně, na rozdíl od jiných předmětů jako dějepis. Já jsem si vybral svůj obor, protože ty úlohy se mi líbily, nebo z těch soutěží třeba mě šly nejlíp úlohy z geometrie, tak jsem si vybral geometrii. Líbila se mě kombinatorika a pak jsem u ní zůstal. Matematiku vnímá spousta studentů jako náročný předmět. Co si myslíte, ten důvod? Jako říká se, že to, že studenti a žáci považují matematiku za náročnou, je možná převážně stylem výuky, ale může to být i tím, že matematika je velmi přesná, jako nedá se to, jak se říká, okecat. Staví se ta teorie postupným způsobem, má nějaké základy, na tom se staví první pato, druhé pato, taková věž pojmů, a jakmile ten žák, student někde má nějakou mezeru, tak potom už se v dalších abstrakcích, jak chce budou navazovat, se bude ztrácet, a proto to může lidem připadat obtížné. Ale možná i ten styl uvažování v té matematice je trošku specifický. Jako, lidský mozek není stavěn na to, aby dělal matematiku, ten je tedy stavěn na to, aby rozpoznával vzory někde v prostředí, že aby poznal, tady je tiger, musím utíct a podobně. Chce to asi jako trénink, asi jako když se člověk učí hrát na hudební nástroj, tak podobně se dá trénovat i matematika. Co ve vaší práci spatřujete jako ten nejhlubší smysl? Asi porozumění světu, jak porozumět, jak svět funguje. Ale tím, že svět je příliš složitý, tak se soustředím na ty jednodušší podproblémy, které se dají právě popsat nějak matematicky. A že na matematice se mi líbí, že je velmi přesná. A když se v té matematice něco dokáže, tak už to platí navždycky za jakékoliv počasí, za jakéhokoliv režimu a podobně. Na rozdíl od ostatních oborů, kde třeba nové pozorování může totálně převrátit dosavadní teorie. Ale v matematice to, co už se jednou dokáže, tak už platí vždycky. Rozumím. Mě velmi zaujalo, že jeden z důvodů, proč tuto cenu získáváte, je to, že jste vylepšoval algoritmus. V dnešní době se o algoritmech hodně mluví, když jsou to ty behaviorální na sociálních sítích. Jak vy vnímáte třeba roli algoritmu ve společnosti dneska? No, jako algoritmus je jako hodně široký pojem. To je vlastně jako nějaký postup, jak řešit nějaký problém. V podstatě jako recept nebo kuchařka. V poslední době ještě že do toho vstupuje umělá inteligence, což je, dalo by se říct, speciální druh algoritmu, ale liší se třeba od těch klasických algoritmů, kde přesně popíšeme jednotlivé kroky, co ten počítač má udělat. Ta umělá inteligence už má nějakou komponentu učení, kde dostane nějaká data, no, vytvoří se nějaký model a podle toho modelu pak řeší úlohy. Ale už třeba nevíme, co přesně ta umělá inteligence udělá. Když přemýšlíte nad budoucností, kde se dá předpokládat, že umělá inteligence bude mít větší zastoupení, jste spíš optimista nebo pesimista? Já jsem v krátkodobém horizontu optimista, v dlouhodobém spíš pesimista. Protože jakmile ta umělá inteligence pokročí do toho bodu, kdy bude zvládat všechno, co dokáží lidi, tak už nedokážeme ten svět dál předpovídat, co se může stát. Může mít matematika nějakou roli v té budoucnosti, která třeba pomůže nám tu realitu lépe chápat? Když chceme vytvořit nějakou dokonalejší, chytřejší inteligenci, jak zajistit, aby sdílela naše hodnoty, naše cíle. A to se dá modelovat jako matematický problém. A zatím, co jsem viděl, jsou ty výsledky jsou spíš negativní, že
tohle to bude velmi těžké zajistit, aby, když chceme vytvářet dokonalejší a dokonalejší systémy, aby zachovali ty naše cíle, naše hodnoty. Takže ta výzva, kterou vy vlastně popisujete, je o tom převedení hodnot do vlastně matematického pohledu. To jsou vlastně jako dva, to má dvě části. Jedna část je, jak zakódovat naše hodnoty do nějakého počítačového programu, jak specifikovat, co chceme. To je samo o sobě velmi těžký problém a už vlastně to už zkoumali jako lidi velmi dávno. Jeden příklad je třeba pohádka o králi Midasovi, který si přál, aby všechno, čeho se dotkne, se proměnilo ve zlato, ale samozřejmě nedomyslel, že když to bude třeba doslova, tak když se dotkne jídla, promění se ve zlato, když se dotkne vody, promění se ve zlato a tím pádem zůstane u hladu a zemřeš hladem a žízní. Druhá část toho problému je potom, když se nám podaří ten systém naprogramovat, tak když ho pak budeme chtít vylepšovat, nebo když ten systém sám sebe bude chtít vylepšovat, jak zajistit, aby ty hodnoty se zachoval, aby si nezvolil nějaké svoje cíle a nerozhodnul se dělat něco úplně jiného. Takže možná my chceme trochu proměnit v budoucnosti svět kolem nás ve zlato, ale neuvědomujeme si, že to je možná nějaké riziko. Pokrok lidstva je hlavně poháněný vědou a vědeckými objevy. Takže možná tu naději by se dalo hledat vlastně ve vědě? Obecně ve vědě jako takové. Děkuji za odpovědi, díky moc. Děkuji.